to, že to něco spásá, protože to má ty terénní schůdky. Jede, dobrý, ale musí se tlačit na mok. Všude vodopádky, že? Strušky. Ale je to dobře, že i na o té historii víš, že neřekneš nic? Vypadá to, že to něco spásá, protože to má ty terénní schůdky. Ovečky, no fakt. Až budou mít takový věkový průměr, jak je tady v autobuse, tak taky rádi pojedou v autobuse. No ale to je takový 20 km. Mistrovské triko. Ale ne, že takhle dopadne. Ale takhle s hůru nohama. Dobrá se sekáte. Která jezdí aj do Austrálie. Pravda je, že ti přejeme, aby jsi ještě dlouho vozil různé dobrodruhy různého věku. Wir fahren um 16:30 in Heiligen Ludwig, genau. Tam, a to by tam mohlo být to slovo. To je takový. 2500. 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 2